den 44. Ouči je stále rád, že mě vidí. Někdo se nám tady povaluje, ale nemám teď pro něj léčivou pilku. A, to jsi zase ty? To je fascinující. Můžu potvrdit, že cibule se chůzovala. Ano. Tak co? Aha, takže tam bude ještě další barva. Dobře, to jsem ani nečekala. Tak někdo další tady s vykřičníkem nad hlavou? Nope. Tak to byly fakt jenom ty zfúzovaný cibule. Tak se podíváme, jestli můžeme Ouči ho něco vylepšit za tříštění čí body. Big Chomp. Mega rašteny za 4. Zrychlení plavání. Zrychlení trhání a healování. Už mi toho moc nezbývá, takže dáme jeden Big Chomp. Good boy. Mi toho fakt moc nezbývá, no ale pořád teda těch bodů ještě pár je. Takže vzhůru dolů. Zkusíme to znovu do Heroes Hideaway, protože kam jinam. A až budu mít teda dva listnáče, tak bych to vzala zase na noční misi. Zkusila tentokrát opravdu získat dva léčivý cosi. Žlutý pik mě odnáší světlomodrý tabletky. Why not? Ale jak se dostanu nahoru? Zkusíme teda nejdřív se porvat s tímhle. Aha, to je živý. Už ne. Mos, bacha. Vím, že mi odtáhne ty, co mám teďka v domečku. Ne? Tak, já si ho jenom tady naberu. Počkat, ona šla jinudy asi. Moje štěstí jediný. Uí. Tak pojďte, co to je? Nějaký
Louskáček? Razítko? No, to se dozvíme později. Tady se mi pořád poflakuje ta... jedna věc, co jsem mi nezvládla odnést, ale já se teda zkusím teďka dostat sem. Jestli to půjde nějako nahoru. Ale stejně asi není to, co bych potřebovala. Takže tady sice můžu ještě o kus výš, tady už ne. A tam už se pobíhá mos. Kde mi vedou ty kabely? Nebo jak se ta věc jmenuje? Tadyhle mám průchod naznačený, ano. Tímhle kabelem jsem se už projela. A jak bych zapla tuhle věc? To se bude zapínat nějak tady nahoře, že nevím, jak se tam mám dostat. Jako upřímně, já vlastně nevím, jestli co je horní stanice. Tohle je horní stanice, takže já se potřebuji dostat sem. Nebo teda, já už asi vím. Já tam mám sice zrovna most, která se mi úplně nehodí tam mít, ale tak to se nedá nic dělat. Já potřebuji totiž... tlačit tuhle tu krabici. Si dáme obíhačku. Zkusím ji tady odvést někam do pryč. A pak nevím, co s ní mám dělat. Dobře, tak tohle asi nebude to řešení. Tak, další pokus. Jo, ono se to posouvá tímhle směrem. A tohle bude ale stejně jenom psí díra, že jo? Ne? Nebo naopak bez psí díra? Bez psí díra. Tak to pak jo. Tak jedem. Já jako jsem ráda, že tohle nemusím řídit. Propusť mé kamarády. Tak, teďka se musíme zbavit tohodle. Nejste dost rychlí. Dobře.
Byla to pikminocida. Ale nějako se to povedlo. Záhodně. Zapneme ještě tohle. A teďka můžeme začít odnášet tady tyhle ty věci odsud. Tak, to máme flárlik. To je jenom malá cibulka. A můžeme být venku 100 pikminů. Tak, zkusím teda teďka naházet. Jo. Kde máme štěně? Dobrý. Tady se nám někdo zatoulal a dva mi odnesla. Tak. Sejde z očí, sejde z mysli, takže pro dva se pak budu muset zastavit, to půjde. Se podívám, kam mě donesou tyhle větráky. Jsi pryč? Vypadá to, že jo? 7. A ještě tenhle větrák musíme někde zapnout. Kde máme další to vypínače? No to mi ale netvrďte, že tu nejsou další vypínače. Tenhle je zapnutý, ten je odsud. Co uděláme s tímhle? Nevím. Vás si tu teďka nechám. Tohle bych konečně mohla odnést. Teda, já ne. Tady. Chudák. Můj otrok. Já, tamhle to zase bude Dandory a... Hele, co tu máme? Kartu. Ale kde se to zapíná? A když to teďka tady takhle přehodím? Ne, tak tamhle s tím to ani nehne. Tak, tohle není to ono. Kdybyste byli vypínač, kam byste se schovali?
Ještě tohle tlačítko jsem nezmáčkla. Kolik máme hodin? Už bude večer za chvilku. Takže si dojdu pro svoje odnesený kamarády. Dva. Mos mi tam teďka zrovna okouní, ale pokud je mám na hřbetě, tak by to nemuselo vadit. Jsou vždycky rady, tedy minutu po 12. Kdybych to zkusila natypovat. Zase asi nepustí, protože ho oficiálně neznám. Prostě dokud tu kartu nedonesu. A nebo jo? Že by ultimátní jeskyně. No way. To je zase ten leafling, že jo? Listnáč. Schovával se v bunkru. A mohlo by to znamenat, že po všem tom čase tenhle ten listnáček kapitán Olimar. Vedla jsi dobře, že jsi našla tohle místo. No a čeká tě finální test. Mínou lajky, hele, ale! Mos tam skočila taky. A pokud je to kapitán Olimar, tak s námi bude muset jít. Silou. Jane, Ouchi, je čas jít. Dobře. No tak jdem, no. Sedmiminutový Leafy Showdown. Bez mých stávajících pikminů. Dandori level 4 z 5, to znamená, že tam ještě asi existuje něco s vyšší obtížností. Už teď se maličko děsím. Musím uznat, že tvé schopnosti mě ohromily. Ale musíme se podívat na to, kdo je tady Dandori Master. Tohle bude tvoje finální Dandori bitva. Tak. Jinak já jsem ta vlevo. Ale kam jsem vás zase naházela? Ha, tak ono to fakt může sežrat. Po jedné ráně. Ne, já potřebuju to štěně na ježdění. No, tak teda... Ale teda zatím... Zatím kámoš moc nejede až tak rychle. Co máme tady? Tak, pojďte. Musíme vykopat tamhle tu věc. Jo, ona je vykopaná, jenom vás je málo na odnesení. Proč
Počkej, co ty tu děláš? Běž se na svůj píseček. Můžete to odsud nějak odníst? Jsme ve skluzu, jako kostka. Tak, teď jenom nespomalovat. Pryč tady od tohohle toho a potřebuji odnést tyhle ty zlatý hromádečky. Počkej, proč já mám u sebe... Aha, já mám u sebe i zelený. Tak jdeme. Sneak bomb. Aha, takže když sneak bombu... Jasně. On má ale už 120. Do prkínka. Počkej, potřebuju... No a co s tím mám jako dělat? Už. Tak odneste aspoň tohle. Je počkat, to není, ještě není mrtvý. Takže on dostal sneak bombu. Vůbec netuším, která je.
A asi se teda vracím. Zpátky tady k původnímu modu operandy. Můžeš vrazit do té věci, aby to spadlo dolů a my jsme z toho získali ty body, co? Ha? Jim se do vody nechce a tyhle tyto tisně nestihnou donést. Nicméně, jo, máme 112 oproti stovce. Což netuším, jak se povedlo, ale na první pokus jsem ho sundala. Hello, hello. Povedlo se nám to. Byl jsem poražen. Kdybych měl schopnosti Dandory, jako jsou ty tvoje, možná, že bych dokázal najít cestu domů. Jsem kapitán Olimar. A jediné, co si přeju, je, abych se znovu setkal se svou ženou a dětmi. Počkej, řekl právě Olimar? Takže mé podezření bylo správné. Našli jsme kapitána Olimara. Tak honem přineste ho do naší záchranné základny. A co bychom měli dělat s tím psem? Nemůžeme ji tady prostě jenom tak nechat. Ne, zmizela. Utekla. No, teď je naší hlavní prioritou záchrana Olimara. Takže to tady dočistíme. Teď budu muset na tu noční misi. Protože nemám žádný léčivo. To byla dlouhá cesta, ale ještě nejsme úplně hotoví. Musíme dostat Olimara do SS Beagle. Vrazili jsme Olimara? Ten listáč je pořád bezvědomý, přineste ho zpátky a můžeme zjistit, jestli je to opravdu Olimar. Ježiš, ne, já jsem nechtěla skočit nahoru. Stalo se? Kde ho máme? Tady. Myslím, jestli teď neposunu základnu. By to jako měli blíž, ale už je to asi jedno. Hlavně já nevím, kde mám moc. Jestli mě teďka bude ještě pořád otravovat, anebo už mi dá holka pokoj. Teď ji tu nikde nevidím. Tak jako ono by to šlo trochu rychleji, kdybych si mohla vybrat, poslat tam nějaký jiný tyhle ty nosiče, kteří by byly rozkvetlí, protože by byly rychlejší, ale když je tam začnu házet, tak oni prostě nějak jdou sami. A nemůžu říct teďka, běžte vy, co máte kvítek na sobě. Neseme dalšího listnáče, měl by to být kapitán Olimar. Takže mě čeká noční mise, na kterou se velmi těším. Oj. Jasně, tak určitě. A nepěk nečekané. No, teď ho musíme rychle uzdravit. Něco jsme zachránili. Je to opravdu Olimar. Tak jo. 80% oblasti. Konec dne.
Jak jsou hezky nastoupení. Zvědavá, co se bude dít teď. Teda teďka vím co, budu muset na noční misi, který se budu strašně vztekat a vůbec mi nepůjde. Nicméně bez toho, abych donesla teďka dva zelený slizy, to úplně nepůjde. Třicátý čtvrtý den. Jednoho zachráněného máme, jeden štěněčí bod. Nějak je to Sparklium. Dokončený set. Tak to bude asi nějaká hračka. Jo, tohle od toho bude podstavec a tohle to od toho je hlava. Oblast jsme teda posunuli na 80%, máme všechny cibule, takže už mi zbývá jenom 4 poklady. A pravděpodobně ještě teda někdo k záchraně tam bude. No, velmi pravděpodobně, protože na záchranu mi jich podle questu zbývá ještě tak jako 5. Tak jsme snad zachránili Olimara, teda doufejme, že tady ten listnáč je Olimar. Jo. Vedla jsi fakt dobře až do této chvíle. Neskutečná práce, o tom nelze pochybovat. Hell yeah. Tak jo, to se povedlo, nováčku. Zelenáči. Fialovej zelenáči. Tak, teď ho potřebujeme vyléčit od jeho listnatého stavu. Ale nemáme žádnou medicínu v zásobě. Takže od zítřka se musíme zaměřit na noční expedice. No já vím, no. Need more medicine. Takže Chowdhury. Tady budeme mít jeden report na příště. Aha, tohle to by se mohlo taky podařit. Várliky jsou taky vyřešený, takže to budeme mít 2. Tady máme další 3 lidi, takže to jsou 4 k záchraně. A tady další 4 výzkumníci, takže to máme ještě pořád 8 plus 1 posádka 9. Ještě 9 lidí musíme zachránit. No tak to teda jsem fakt zvědavá, kde a jak. No, uvidíme, řekli slepí.